na tomto ústrovku čtyřky párové. Startují na trati číslo 1 od ostrovského klubu Olomouc, na trati číslo 2 od ostrovského klubu Brodská nad Labem, na trati číslo 3 Ústřebec, na trati číslo 4 Brodská Hamr, na trati číslo 5 Slavia Praha a na trati číslo 6 Ivelec Slavia Litoměřice. Na šestém místě ostatní klub Olomouc.